Ahoj, já jsem Petr z Kokozy a dneska bych vám chtěl představit jednu takovou vychytávku, kterou jsme objevili. Jak asi víte, Kokoza se zabývá hlavně komunitním kompostováním a zahradama a já i ve svém volném čase taky zahradničím, mám doma nějaké záhonky a je pravda, že vždycky ráno, když musím v létě běžet, zalívat a pak večer, když se vrátím z práce, tak se mi někdy úplně nechce a malinko mi to bere radost vlastně ze zahradničení. Naštěstí jsme objevili Water Apps, což je takový vlastně hrozně jednoduchý kouzelný zařízení z Austrálie, kde ho využívají třeba i na letišti v Sydney a má takovou fantastickou funkci, že vám umožní zalívat ty vaše záhonky ne 2krát denně, ale jednou za 3 neděle. Je to prostě pecka. Funguje to úplně jednoduše, dáte to do vyvýšeného záhonu, kam se to hodí úplně nejlíp. Tady tyhle otvory naplníte perlitem, dáte to do takové vany, kterou můžete vytvořit třeba z bazénové folie a tady se dá přepadový ventil, nalijete vodu, tady na to dáte zeminu a můžete vesele pěstovat a zalíváte velmi málo. Já jsem si to nainstaloval, kontroluju to teď tak zhruba po týdnu, koukám, že pořád voda je, nemusím dolívat, takže musím říct, že zahradničení mě začalo daleko víc bavit.